Vítejte ve Svitavách. Dnes vám ukážeme unikátní byt, který nabízí všechno, co si jenom můžete přát. Chytrá domácnost, design od architekta, vlastní fitko i kryté parkovací stání. Pojďte s námi dovnitř. Srdcem bytu je tento prostorný obyvací pokoj s vestavěnou kuchyní na míru. Celý interiér, včetně nábytků, je kompletně navržený architektem. A co je skvělé, byt se prodává kompletně vybavený. Pokud vás tento byt zaujal, ozvěte se nám. Rádi vám ho ukážeme osobně.